Takže čaute, my vás vítáme u našeho prvního videa ze hry Minecraft. Co ty nacvičuješ? No jinak spawn je tamhle v té bašině. Vám to můžu klidně ukázat. A já jsem jakože udělal server a jen tak jsem si šel a našel jsem vesnici, takže podíváme se, co tady je. Můžeš to tež prohledat. Co to je? Je mrkvičky, to. A i knížky, jo. Kovář. Takže, co to je? Chleby. A ironové kalhoty. Já si je vemu, protože jsem nahatý. Tak to můžeme zabydlet se, ne? Jo, můžeme potom dělat kolem toho hradu a tak. A jestli si říkáte, proč mám sekeru, ale měl jsem meč a tak, ale umřel jsem. Takže mám jenom sekeru, jsem tam našel, ostatní věci už tam nebyly. Nic. A knihovnu ještě tam těžím. A kde budeme bydlet, v které místnosti? Spíš uděláme svůj nás. Tak to můžeme být. Tak zatím budeme tam, jo. Tady budeme zatím, no, ale pojďme ty knihovny, prosím. Počkej, oni nám zabijou ty. Tu je zombík. Pojď na něj. Hodíme všude blok. Počkej. To jsme my, takže to... Vlastně si vykradnu, jo. Můžete chodit do říci. Oni mě zabijou. Pojď mi help. A, je to creeper. Tu je anti. Zabije, já nemám meč. Okay. Počkej. Tak. Ty vole. Chápeš, že nezabijou vesničany? A jo. Musím něco sníst, ty vole. Taky dáme. Tady taky. Tady mi pojď helpnout. Běž do prdele, ty tež běž do řitě. O, 2 sedíčka. Ty vůbec jsem tě mohl zabít. A, super. Dobrý. Jsou v klidu všichni? Nechci by všichni? Tu není, jo, jsou tu pár vesničanů, to je hlavní. Tak tady budeme bydlet my, no. Nemáme postel, jak se vyspíme. Tak to střihni a počkáme si na ránu. OK. Nebo já to stříhnu a hodím tam dej. Přes konzoli. Ne. To je cheat. Co chceš jiného dělat? Postel nemáme jak. Tak počkej, ježišmarja, to se chvilku bude. Zkusím. Dymers. Stopni to. Tak jo, my to stopneme a ozvem se pak. Takže jsme zpět. Mám 30 FPS při natáčení, je to aspoň dobrý, aspoň tak. Jo. To by se... Jej, tam tady někdo rozjel vodu. Oh man, to ten Enderman vzal tu kostku, no. Počkej, odkud to teče? Cože? Jo. Natěžil jsem si z domu kámen trošku. Čekáte si jak? Hned předvedu. Odstaň ty vesničany. Nebo je nech je. Aspoň je nikdo nezabije. Že? Jo, Takže následující plán je takový, že... Já půjdu do kejsky a ty budeš to, jo? Tam. Ty budeš na stromy. Jo, no také prostě ovce a všechno. Fuck. Sugarcane. Takže já už asi půjdu, jo? Mhm. A
tak no vlastně to najdu tam. Ahoj pavoučku. Já nemám... Davide? No. Počkejte, já musím něco odstranit, ten plugin, nebo tady to vadí. Tak čekejte. Takže jsme zpět. Musel jsem ten celý server restartovat a odstranit ten debilní plugin. Dobrý, tak zbijeme tady nějaká prasata. Na příští díl si stáhnu Optifine. Když nemám moc láku, jenom občas někdy. Je krava. Hodně krav. Tam nechám, když tak pro ně pak skočím. Natěžím stromy. Chceš tmavé? Jo, hlavně tmavé. Ty džungle, ale ne. Tak ale s něčím jsou pěkné. Cože? S něčím jsou pěkné. S normálním jako tím takovým tím. Z toho normálně obajom. Jako šachovnice, to je pěkné. Ují. Teď je bílo-černý. Co děláš ty teďka? Ježi. A máš už něco? Budu muset někde natěžit nějaký kobl. Ty jsi skoro nade mnou. Fakt? Ty máš raise minimap? Jo, aha, já tě vidím. Já tě vidím, no. Už jsem myslel, že jsi cheater, už jsem ti chtěl říct, ty cheater. Budu kopat trošku pod sebe. Dobrý, koblík. Kopu trošku víc. Co? Počkat, naliju si pitíčko. Natěžím pár cobblestone. 28 to postačí. Ty si nezabil ty krávy, co tady jsou? Jsem říkal, že pro ně pak skočím. Já tak radši půjdu trvím. Ježíš, už zase je noc. Aha. Jsem nenašel žádnou ovci. Ne. Večer už asi žádnou nenajdu, nebo můžu? Tak když tak stopnám zase a to. Ne, to je dobrý. Prase. Prase. Pěkná trhlina. Vypadni, prosím. Co? Já nemůžu najít, tak mi prosím prpni. TPAC. Yes! Tady, no. Já jsem do stromu. Jestli dej lomeno back, jestli to ten plugin je. Není. Jo, je. Jsem na do stromu. Creeper. Zombie, skeleton. To bude zajímavé toto. Ovečky. Pojďte ke mně.
Fuck. Tvoje máma byla Street Walker. Tak proto tě odkopla. Tak běž pryč ode mě. Já nechci být tvůj otec. Nechte slipkatého Dana na pokoji. Nechte Blackjacka. Žádná ovce, hej, žádná ovce. A v zimním jich je nejvíc, ne? Nebo v normální? Oni se vyskytují všude. Myslím. Ok, tak jdu na normálního. To je nové kus. Podle mě. Já nevím vůbec, se také srčky nezajímám. Já jsem rád, že hraju. Co? Já mám rok Minecraft. Co? Já Minecraft hraju hlavně v družině. A čuraš do papuči? To plně zabiják ten Peťan. Ježiš, nějaké lagy. Dobrý, pryč. Nějak jsem se bugoval. V té bažině nebo v džungli mám úplně hodně lagů. Ale já mám rád Minecraft. Co? Mám rád Minecraft. Jinak očekávejte další video z Microvolts. Může nás to teďka nějak začalo bavit? Ale o Forstery už dlouho neuslyšíte. Až se zase vyskytne nějaká ta šance, tak zase budeme. Ne, kecáme, ale já nevím, už asi nebudete vidět let's play, možná jo, možná ne. Že? Mhm. Ale mám tu velký problém. Jaký? Počkej. Jaký? Zabili Blackjacka? A to by byl větší problém. Roger dead. Roger. Jste to slyšeli? Ne. To je v Counter-Strikeu, ne? Roger dead. To je ve všech hrách. Střelečka, která... Není. Je. Ale v Microvolts to určitě bude. Hej, to je to drsné, portni se na mě. A pak hodíš back. Čekej. T-P-A-C-C-E-P-T. A podívej si dolů. Dobré, že? Ne? Proč ne? Hele, já bych to stopil, nebo mě to pěkně sere. Tak to stopně, až najdeš krabičku, tak to zase to. OK. Tak, ovečky, našel jsem je. Byli hned za tou džunglí. I tady zabijem. Drubu. Ti mě někdo volal. Abych skapali všichni. Ne, do lavy, ne, ty ovečko. Ne, nechoď do lavy. Tě nechám být. Cobblestone. Ne, to je vlastně cobblestone. Kabel máš možná tak v počítači. Nebo vajzl. Roč zpět. Co zase nějak koplo, vole, protože debili mi furt volají na skále, mě si uchylí. Si nedal nerušit. Ty vole, mě ti skeletoni zabijou. Běžte do lavy. Lak. Dobrý, pryč. Ne!
Back. Ne, skoro všechny. Nejsou. Kolik mám vln? Nemám nějak málo věcí, neměl jsem víc. Mám jednu vlnu? Hej ty svině, dej mi vlnu. Možná ty nebudeš mít postel, Davide. Počkej, 3. Jo, budeš mít. Mám vzít pumpkiny? I když jsou k hovnu, ale to je jedno. Neskakej do té lavy, jinak tě poseru. Jo. První postel. Roger dead. Ještě 2, tam je jedna. Jack Black. Jack Black. Jack Black. Teď zabijím Black Sheep. Black Sheep. Black Sheep play Black Sheep. Dobrý, už můžu hodit home. Nacházím. Homer. To jsem to řekl. Ano, proměnit všechny. Ale já myslím toho skladatele ze starověkého Egypta. Jo, ale to bylo ze starověkého Řecka. No co? To už není můj problém. No tak bude. Nebude. Musím nám udělat trošku místečko v domě. Takže tohle půjde do řítě. A ještě jsme nezapomněli říct, že... Cože? Že nebudeme moc hrát off-screen, teda budeme se snažit skoro vůbec nehrát off-screen. Takže většinou po natáčení vypneme server rychle a jdeme pryč. To je zase chytrý, co? Kdo? Ty. Zase Roger dead. Rozdávej ten rozum někde jinde. Tady. Další čestka. Co to dělám? Tak. A ještě jsem chtěl udělat jeden krafťák. Protože to je fakt hustý. No. Hodíme sem nějaký to nářadí. Můžu předělat náš dům trošku? Jo, těším se na mikrofon. Na co? Takže, oh man! To dodělám a vypnu to. Už. Jo, takže dneska se možná, teda asi příští díl už bude mikrovolt, takže už to bude druhý díl mikrovolt. Ano. Už úplně mikrovolťaci. No co vám líbí naše videjka? Jsme rádi, že jste ještě nedali odběr. Ne, vážně, pěkně jste mě nasrali. Víte, jak Roger špatně umíral? Dneska umřel Jack Black. Ano. A tak... Stavili jsme ho skoro hodinu. A potom tak nedůsledně umřel. Neptejte se, kdo byl Jack Black. Byl to tak skvělý sněhulák, kterého jsme stavěli krásně. 100 hodin. Čistého času. A potom jsme byli celý mokří. Je mokří. Tak, ještě to dám do řitě. Jack Black. Playing Black. David nám nějak skapal. Asi mu spadla Wi-Fi, ale to je jedno, tak já se s váma loučím a ahoj. Tak jsme ještě tu, David našel Dia. No, pokud neumřu. Dia.
Počkej, já se na tebe portnu. Ne, co moje dia. Počkej, typu A, PST, Detonados, Davidisko, CZ. Portni. No, Musíš dát lomeno typu A moje jméno. typu A, aha, já jsem to napsal opačně. Jenom 2 dia. Kde jsou? Už jsou vytěžené. Ty jsi Roger. Dead. Chceš vidět, kdy bude Roger dead? No. Náchytej. Roger. Počkej, ještě ne. Tam máš ještě kobly dole. Roger. Dead. No, dobré.